vítání, vidět, ale já vás teda vítám na našem školení, v našem Centru hromosvodářů elektrotechniků školení. Budeme si povídat o produktech firmy DEN, jejich využití, jejich správným použití, zejména co se týká, a on vám pan Hájek, který právě dorazil, zástupce firmy DEN, poví o té normě, co se týká hromosvodných součástí, jak by se měly testovat, jak by se měly používat. Já se jmenuji Dalibor Šalanský, ale my se po většině známe z těch různých akcí, co jsou v Sokolově a u nás tady v Chomutově. A ještě přijel Vláďa Broch, který teda dnešní to povídání natočí, ne pro televizi, ale pro soukromí, ne soukromí, ale třeba pro použití firmou DEN. Pan Hájek by asi chtěl představit tohleto školení, jak probíhá. Tak, tohleto Centrum hromosvodářů a elektrotechniků my jsme zřídili společně s firmou DEN někdy v roce 2008-2009, já už si to jako pořádně nepamatuju, už je to pár let a je to na základě toho, že u nás vlastně vstoupila v platnost ta nová norma o ochraně před bleskem, která si myslím vypadá úplně jinak než stará 341390, ale řeší v podstatě to samé, v podstatě i dá se říct základu stejným způsobem. Hromosvod není nic jiného než zachytit blesk, bezpečně ho svést do uzemnění a v uzemnění rozptýlit do země. Tak, tohleto centrum, my jsme to teda je vybavený kompletně právě sortimentem firmy DEN, ať je to vnější ochrana neboli hromosvod, ať je to vnitřní ochrana, tamhle jak jsou ty koje a ty tabule na stěnách, což je zejména vnitřní ekvipotenciální pospojování, vyrovnání potenciálů, využití stínění, odstranění instalačních smyček a nakonec svodiče přepětí, svodiče bleskových proudů. Potom tady máme i na ukázku už přímo instalace třeba na těch střechách, jak by to dneska mohlo vypadat. Ale když teda vám představím takhle ty věci, co tady jakoby máme vystavený, tak v tomhletom levém rohu tam je asi ten největší současný problém, se kterým se neustále potýkáme. Skrytý svody a plechové střechy. Skrytý svody, jestli máte naštudovanou velice dobře edici 1.62.305, tak skrytým svodům byl věnovaný jeden odstaveček. Ten jeden, že to má být v nějakém zářezu bez dílu. Tenhle ten odstaveček v edici 2 vypadnul a edice 2 neobsahuje ani slovo o skrytých svodech. Přesto je to český fenomén a stále se to dělá a dělá a dělá. Lidem se obtížně vysvětluje, že to má 10 nevýhod. Jediná výhoda je, že to není vidět do prvního úderu blesku, pak je to vidět i přes tu fasádu. Takže tady jsme jakoby na základě údajů uvedených v části 1 týmový 62.305 s Honzou Hájkem dali dohromady takový manuál, jak teda k těm skrytým svodům přistupovat. Začíná to tím, že 10krát nedělat, a když teda jinak nedáte, ale k tomu se dál vrátíme. Plechové střechy. Výrobci plechových střech v dnešní době dokonce jako uvádí někteří, že jejich střechy můžou sloužit jako náhodní jímače, jako náhodní svody. Ono to tak docela není pravda, respektive pravda by to byla, kdyby jsme pominuli řadu problémů s tím spojených. Asi víte z normy ten článek, když má kovová součást sloužit jako vedení a když má kovová součást sloužit jako jímač. Jestliže by měl jímač jako střecha sloužit jako jímač bez rizika propálení, když použijete 4 metry tlustý ocelový plech, proč ne? Takže ve chvíli, kdy taková obyčejná plechová krytina bude sloužit jako jímač, nesmí majiteli vadit, že dojde k jejímu propálení několik centimetrů čtverečních. Další, nesmí ležet na hořlavý hmotě, to prostě tam je minimální odstup 10 cm. A potom ty střechy, co jsou třeba dneska z těch skládaných panelů vyplněných minerální vatou, těžko říct, co se s tou vatou, no s vatou se možná nestane nic, když tam začne zatýkat. Jo, jestli ta střecha se potom naplní vodou, jak stěžkne, co se všechno může stát. To je, potom si představte, jak ty panely, dneska všechny ty plechy už nejsou holý pozinkovaný plechy, ale je to barvený, nějakou napařovanou nebo stříkanou barvou práškovou.
abyste dokázali to všechno propojit, nutně musíte odstranit tu barvu. V tu chvíli přichází střecha o záruku, pokrývače vám řeknou děkujeme, přebíráte záruku za střechu. Všechny ty panely by mezi sebou musely být nahoře i dole propojovaný, co asi jde, ale neumí propojit přeložení panelů, nebo plechových střech, hromospodářsky. Já si myslím, že střecha je střecha a hromosvod je hromosvod. A ty funkce by se neměly slučovat. Proto tady máme ukázaný klasicky postavenou mřížovou soustavu, může být doplněná i takhle pomocnýma, dokonce spíš jímacíma tyčema. Tady vidíte jedno z možných řešení, že jsou to takovýhle válce, oni nejsou betonový, ale jsou z recyklovaného lisovaného plastu. Je tam taková pomocná konstrukce a dokážu do toho styčit jímací tyč až 2 metry vysokou. Otázka potom je, jak zvolit podpěry pod ty šrouby, aby tam nezatýkaly. Většinou jsou opatřeny nějakou tou gumovou podložkou, tak máme třeba podpěry, pak si právě bude ukazovat, který se povolí ten šroub, z podpěra se zahákne, utáhne se zpátky. Takže to je, co se týká plechových střech a zdaleka to teda není všechno. Tady, jak víte, tak specialitou firmy D jsou vodiče HVI. Těm dneska přednáška rozhodně není věnovaná, protože to je samostatná kapitola na několik dní, aby jsme vůbec viděli, jak s těma HVI vodičema pracovat. Nicméně za pomoci, za využití takovýchhle různých komponent, izolovaných podpěr vedení, vodičů HVI, pomocných jímačů s izolovanou spodní částí, dokážeme hromosvod nadzvednout i nad plechovou střechu. Je to v případě, když jsou to nebezpečné prostory pod tou střechou, kdy musí být zabráněno nebezpečnému jistření, nebo když jsou na střeše, protože střecha je ideální věc, kam instalovat vzduchotechniky, motor, generátory, fotovoltaické panely a všechno se to jenom spojuje s hromosvodem. Pochopitelně zavleču si blesk do baráku. Ve chvíli, kdy ale jsem se rozhodl, že to oddálím od hromosvodu, nebudu spojovat, tak je to jedno z možných řešení. Nadzvednutá, oddálená jímací soustava vedení a svody například těma vodičema HVI neboli vodičema s vysokonapěťovou izolací, který ten blesk při splnění podmínek nepustí z toho kabelu pryč. Tak, pokračujeme dál, to už je taková klasika hromosvodářská. Všichni hromosvodáři, co lezou po střechách a doplňují hromosvod, když je stavba hotová, mi dají za pravdu, že ty betonové tašky, ten Bramak, Tondach či co, je to nejlepší pro nás, pro hromosvodáře. Kdykoliv se to dá rozebrat, kdykoliv se tam ten hromosvod dá doplnit a bez viditelných nějakých poškození vrátit do původního stavu. Navíc ty tašky jsou tak těžký, že ten hromosvod velice dobře drží. Takže to je klasika, je to prostě o rozebrání střechy, přišroubovat podpěry s tím páskem na laťování a uvést to do původního stavu. Trošku jiná situace je třeba u těch bobrovek, kde ty se taky dají rozebrat, ale už je to horší to rozebírání. Ty tašky nám můžou spadnout na zem, tak to vynechám. Ale v době pokládky té střešní krytiny zase podsouvám nebo dávám na správné místo podpěry s páskem, šroubu do latí. To je vždycky to nejlepší řešení, že to bude držet. V případě, že je střecha hotová a nikdo třeba nám nepovolí rozebrat, tak máme takovýhle typy podpěr, potom si je prohlídněte nebo si je dokážeme. Oni se povolí, je tu takový podkovička s tím ramínkem, takhle se to zasune mezi tašky a utáhne. A ono to vlastně drží za dvě ty tašky mezi sebou. Takže dá se to kdykoliv tam dát, podmínkou je, že bobrovky jsou rovně nasazený. Jinak to samozřejmě kopíruje nějaký úhyby a takový. Tady to samé platí pro ty dnešní náhražky Eternitu, Cembrity a podobně. Vpravo příklad, že jsou tam podpěry zasunutý během pokládky střechy, jako jsme si to jednou z pokrývačů objednali, sprejem na laťování jsme nastříkali, kde budou podpěry nasazeny, za 14 dní, když byla střecha, to vás nepřijeli. První ta podpěra, za kterou jsem vzal, se na tady tak, protože na to zapomněli, tak je tam pak nastrkali. Přišla na řadu tady ta varianta vlevo, vidíte, je to zase čelist, která se nasune na tašku a přitažením té samotné podpěry se vlastně utáhne. Je to řešení, které se nesmí přehnat, když to ono to
utáhnete, že by ta taška praskla, ale prostě řešení to je, naštěstí. No a tamhle už vidíte zase jiný typ podpěr pro ty betonové tašky. Den jako takový dodává tyhle ty základy, ty plastové podpěry a nebo celonerezový. Nenajdete tam u nich nějaký pozinkový podpěry. Co Den velice respektuje a co u každé součásti, u každé podpěry na střechy, na hřebeny platí, tak respektuje roztažnost hliníku vlivem změny teplot. Takže všechny ty podpěry, co jsou, tak mají volný uložení drátu. Ten drát tu může pracovat. Protože nerad vždycky ukazuju na sousední dům tamhle naproti, tam využili pro podpěry hromosvodu hřebenáče s tou buchtou betonovou a s tím plocháčem našou příložní. To je dobře, ta taška je snad, že bych za to pořídil podpěry na celou střechu, to stojí jedna taška, ale je to pevný utucený drátu. No a protože se dneska používá hliník jako perfektní materiál pro tažení hromosvodu, tak on má vlivem roztažnosti sílu ty hřebenáče v sobě jako vyzvecnout. Ale v létě už nemá sílu je roztáhnout. Takže v létě je vedení mezi podpěrama takhle a v zimě je docela rovný. Jelikož máme listopad hodně teplej, tak zatím je to vedení křivý. Když potom začne mrznout, tak se jim konečně vedení hřebenů srovná. Jo, je tam krásně vidět, jak to pracuje a jak je na to potřeba dát pozor. Tady okapy. To je velká změna proti 34.13.90, tam zcela bylo vyloučeno používat okapy jako náhodný vedení nebo náhodný svody. Ta situace se změnila se zejména zřejmě proto, že se používají kvalitnější materiály a když tak stejně máme revize, že maximálně jednou za 4 roky ten objekt musíme zrevidovat, nebo jednou za 5 let, když použijeme českou normu, evropský je maximální termín 4 roky. Evropská má přednost před českou. Takže tady vidíte třeba, že okap můžu použít jako výměnu, jako náhradu vedení. Když nechci na střeše vytvářet třeba chvíle nějaký zešikmení, který by jednak nevypadalo hezky, jednak by mohlo být brzdou pro sníh jedoucí. Tyhle ty okapové svorky, které tady vidíte, jsou testované bleskovým proudem až 100 kA. Takže ono si to tady asi prskne, protože ten kontakt, prostě je to takhle kontakt jako každá jiná svorka, téměř každá. Přenesu si ten bleskový proud po okapu, průřezově bohatě vyhoví, je tam podmínka, že to musí být minimálně 50 mm čtverečních a půl mm cíla, což ty okapy bohatě splňují a překračují. No a pokračují dál svorem, takže takhle jenom ukázky, jak můžu jít. Pak se pomalu, ještě bych se nahoře vrátil k těm svorkám. Vidíte to, jak jsou ty svory vlastně napojeny. Jednak pro prodloužení vedení, to je zatím řekl specialitka firmy D, nebo nevím o nějakém výrobci, že by to aktivně nabízel, prodloužení vedení pomocí těch trubičkových spojek. Vidíte i tam, jsou to 4 šrouby, zase spojka je testovaná na 100 kA. Je to elegantní, nenápadný řešení, než kdybych měl nějak překládat dráty, uhýbat a nějakou svorkou to spojovat. Takže tohle to je hodně používaná věc. A to napojení hřebenového vedení na ty svody pomocí jedné svorky stačí. To bude součást dnešního povídání, co je ta produktová norma na hromosvody. Prostě tahle ta jedna svorka je 100% testovaná, protože to musí být a stačí pro spojení, ne paralelní, ale křížový spojení nebo T napojení drátů pro proud až 100 kA. Takže místo 6-8 svorek, když se používaly ty náběhy a dávaly se SSky tak někdo ještě to posiloval křížovkou nahoře, 2, 4, 6, 8, 10 až 12 šroubů s kontramatkou. To než hromosvodář utáh, tak to byla hodina, 2krát mu spadnul klíč. Takže tohle to je bez použití kontramatice, protože ve spodním dílu je závy, takže já aspoň jednou rukou se trošku držím a druhou utahuju jeden jediný šroub. Díky tomu, že jsem hrozně moc ušetřil na práci, tak místo pozinkové svorky použiju nerezovou. A mám ji tam na věky. No, cenová nabídka zdá se být v prvopočátku
vyšší než při použití pozinkového materiálu. Bude to trvat 10 let, než začnu ten hromosvod natírat, protože bude rezavý jak liška. Tohle provedení nebude. Svody, uložení svodů, takže vidíte zase různý typy podpěr. Potom, když bude třeba přestávka, budete se chtít podívat ven u nás na dvůr, tak tam máme představený vlastně 3 typy svodů. Udělali jsme, mám nejde vidět, ale udělali jsme tam na kraji i skrytý svod. Tam jenom za povšimnutí stojí ten kroužek, který používáme, když teče voda po tom drátu, aby to neteklo po fasádě. To je tak pak krásně vidět, že kudy ten svod vede, jinak tam už není co řešit. Pak máme tady ten prostřední svod vlastně na podpěrách, pak je tam ten vodič CUI ochrana proti dotykovému napětí. No a ten poslední svod jsou tam ty kovové podpěry, opět podpěry umožňující volný uložení drátu, ten drát se v tom takhle trošku klepe, prostě aby mohl pracovat, aby se nekroutil mezi svislýma podpěrama. Tak, to je tohleto, podpěra na stěnu, podpěra třeba na okapový svody, i když to už pošlu teďko, my se k tomu stejně budeme vracet, ale ukážu vám už teďko hojně využívaný podpěry vedení. Tady máme druhou. Na svislý okapový roury. Proč zbytečně vrtat 2krát do baráku, proč vést oka a vedle toho drát? Máme-li ještě místo? Tady ještě jsou. Takže vidíte, je to motiv spáska. Motiv spáska bez vybrání na drát. Tady to je nerezový provedení, bohužel jiný barevný není, takže na černý rukavě to trochu svíčí. A tohle to je nerezová poměděná, takže pevnost je zachovaná, akorát od černá se stejně jako ty měděný rukavy. Velice často máme skrytý svody. Když já si ten drát vyzvaruju tak pěkně, aby nebyl vidět, zatočím trošku za oka, utáhnu, tak to je forma skrytých svodů. To využíváme v podstatě, kde to jde. Když tak tady ještě, to máme podpěry na okapový roury. Tamhle to řešení, které tamhle jsme ukázali, nemáme plastovou, ale to je řekněme pro plastový okapový svody. Ten drát se nesmí dotýkat toho plastu. Jo, takže je tam vlastně jakoby vydistancování od té plastové roury. No, tamhle vpravo já tam přejdu a kotvení svodů do zateplených stěn. Tady, pokud za to nikdo nebude tahat, tak tady na každém školení se to tahá. Takže už je to trošku vyčvachtaný, ale není na tom ta vrchní docela pevná vrstva síťka s tou stěrkou, která to dobře zafixuje. Je to kotvení na tyhle moždinky, jsou 2 dílky, nějaký 4 až 6 cm. Když to vyloženě nestrhnete, tak to prostě drží. Ten drát tam drží velice dobře a v případě úderu blesku zcela jistě vyletí. Ale to já dokážu spravit. Prostě si holt vezmu žebříček, dneska ty chemie, který nerozežerou polystyrén, šrouby, hřebíky, vstupěči, jak se tomu říká, namačkám to tam zpátky, svod vrátím. Díky tomu, že to je hliníkový drát, nemá žádnou sílu, žádný velký pnutí. Ty pozemku bych si to asi netroufl. Důležitější totiž pro mě je úder blesku do baráku, jaká je ta pravděpodobnost. Téměř nulová. Může se to stát, řadu domků to nikdy nepotká. Ale každý domek 100% potká každý rok zima. Takže než bych přerušil tepelný most, nebo vytvořil tepelný most závitovou tyčí, tak tam radši na tyhle ty moždinky. Samozřejmě v dolní partii do výšky 2-3 metrů, obzvlášť když je to veřejně volně přístupný, tak dávám závitový tyče. Ale zase, to už není ale výrobek dehný. Doporučím vám sehnat si závitový tyče s tím přerušením tepelného mostu, je tam plastová ploška. Jo? Protože opravdu jsem viděl, ta ocelová konstrukce, plotny, drželi anténní stožár pro mobilního operátora, bylo to na té výtahové šachtě na baráku a zevnitř byly zase desky, podložky a matice, no,
16 závětový tyče. Bylo to v zimě, v celkem slušném mrazu a zevnitř ty matice byly bílé. Bylo na nich ta teplota, co byla venku. Takže pak můžou se tvořit mokrý fleky na fasádě a podobně. Takže tohle to používáme. Používáme to. Tak, zkušební svorky a zavedení svorů do země. Kdo si vzpomene na 34.13.90, tak jako první bylo, že se použije zesílení průřezu. Teď tam už nebylo přibližně vysvětlený jak. Druhý bylo ochranné trubky a třetí ochranné úhelníky. Zesílení průřezu nikdo nepoužíval, přitom to je typicky klasický zaváděcí tyč. Ochranný úhelník z mýho pohledu, ta trubka nahoře a dole se měla zatěsnit, ale vodivě propojit s tím svodem, téměř neřešitelný, zejména dole podzemí. Ochranný úhelník z mého pohledu slouží k tomu, aby nebylo vidět, jak ten svod za tím úhelníkem rezne územně. To je zarostlý trávou, je tam nahrnutá hlína. Když to odhrabete, tak tam už je 6 pozemí, místo 10, jak je to zrezlý a tak dále. Bez možnosti kontroly úhelníky jsou ošklivý, rezavý, vohnutý. Takže skutečně v nové normě o ochranném úhelníku není ani zmínka. Nenajdete to, přesto se u nás zase dávají. Je to asi jedno, když s tím majitel souhlasí. My máme teda formu zaváděcích tyčí. Jsou v nerezovém nebo pozinkovaném provedení. Ty nerezový mají tu výhodu, že už se o to vůbec nějak dál nemusíte starat. Dole vytvářet protikorozní ochranu 30 na 30 pod nebo metr pod zem. Nerez nepotřebuje. Když jsou pozinkovaný, tak firma DN dodává už s nasazenou izolací. Je to ta teplem zprštitelná mužlívka, ovšem vysoké kvality s vnitřním lepidlem. A ještě dělají v tom provedení, že podzemí je zúžení na 10. Protože 16 nemohnete. To prostě nejde. Takže je tam zúžení na 10, řekněme půl metru podzemí a chová se to pak jako 10 drát, kterou můžete připojit zemníčit a už jak štvarovat jde. Tohleto je ochrana svodu. Vidíte jasně, jak to vypadá, když je to z nerezu, tak se v podstatě ani nemusíte starat, jak to vypadá. Tu tyč ohne pouze náraz automobilu, žádný vandal s ní ani nehne. Když jsme je ohýbali, tak to muselo být přes autověn. Ohřátí do červená až do běla a mohli jsme tvarovat třeba podle soklu. Výška zkušební svorky, jenom tak pro připomenutí, v příloze v informativní části normy je uvedeno, že by měla být 1,60 m vysoko. Ale mně je to jedno. Já si ji dávám podle potřeby. Zkušební svorky od DN vždycky jsou, že ty dráty nebo ty dva vodiče jsou přeložený přes sebe. Takže přes tu svorku neteče proud. Já už jsem viděl ty naše, jak jsou ty odlitky s těma 2 třminama a mosaznýma matičkama prasklí. V průchodu blesku. Tam jsou 2 přechody, přes který musí blesk protéct. Tady protýká přes ten tlak těch 2 drátů na sebe, jako každá jiná svorka. Takže to je jenom principu zkušebních svorek. No a ta výška zkušební svorky, když je to rodinný domek, na zahradě, kolem dokola má přístup pouze ty lidi, kterým to patří, tak udělám jim zaváděcí tyč půl metru vysokou nebo půl metru ze země čouhající, zkušební svorku a dál pokračuju drátem, aby to nebylo moc vidět. Takový ty případy, kdy máte stěnu domů a protože tam zrovna vyšel svod, tak oni na zahrádce, kde mají sezení, kde by stejně ten svod neměl být, koukají na perfektní ochranný úhelník, který svítí do dále. Tak to je přece jenom decentnější řešení. Neříkám, že to je něco hezkýho, hromosvod, ale lze to udělat i trochu nenápadněji. Když je to veřejně přístupný, kde hrozí zejména vandalismus, vytáhnu tu zaváděcí tyč do výšky 1,70 m třeba, dělají se až 2metrový ty tyče, něco, aby bylo podzem, 1,70 m a dám zkušebku a dál pokračuju vedení. Firma DN dodává srovnaný dráty nebo srovnaný pásky v pozinku nebo v nerezu pro jinou formu zavedení svodu do země. A s Honzou jsme se s tím typickým příkladem například setkali v Českých Budějovicích na
vysokoškolských kolejích, proti čemu tam musíme chránit proti šplhání do vyšších pater. Když šplháme do nebe řádovy, tak tam ochrana svodu spočítala v omotání ostnatým drátem. Jasná věc. Takže firma DN, bych to použil, je to ten srovnaný pásek, který připlácím na stěnu, páskama přišroubuju, ochrana spodu spočívá v tom, že tam za to nestrčím ruku, abych potom nemohl jíst. Takže to je úkolem projektanta, aby vždycky zvolil tu vhodnou metodu. Žádný předpis, jak to chránit, neexistuje. Prostě si jako na tom je ten nový pojetí té normy postavený. Ona vám to všechno jenom vysvětluje. A vy se musíte sami rozhodnout. To není norma. Toto bude tak, toto musí být tak. Ne. Mohlo by to být takhle, mělo by to být takhle, vy musíte splnit minimální technický minimum, případně zvolit prokazatelně buď to stejný nebo lepší řešení. Proto jsou normy nezávazné, ale to je jiná kapitola. Takže vždycky se třeba zamyslet, jak vlastně to zavedení svodu nebo obecně celý ten chromosvod udělat. Sami vidíte, firma D jako nějaký respektování výšky podpěr. V normě se zabýváme pouze hořlavým materiálem, hořlavou stěnou. Konec konců na nehořlavých může vedení přímo ležet, nebo může se dotýkat. U hořlavých mod je tam těch 10 cm, u jímacích soustav 10 cm bez výjimky. Když jsou to svody, lze udělat nějaké opatření, jak tu vzdálenost od stěny snížit. Takže to je, co se týká zavedení svodů do země. Potom, tady vidíte takovou naší, my jsme tomu říkali cvičnou střechu, ale nikdo nám na to nechodil. Takže je to střecha na výstavu. To, co ale na tom hlavně chceme ukázat, jsou ty oddálené hromosvody. 34, 13, 90, minimálně norma z roku 1970, řešila zařízení kovová nebo elektrární a ty tam byly ty dva vzorce. Ty dva vzorce sloužily k tomu, aby komise zkušební vydusila hromosvodáře, který chtěli dělat zkoušky, tak mu ten vzoreček nasadila, aby spočítal dostatečnou vzdálenost. Byly tam dva typy. Jestliže je tam samostatný uzemnění, každý svod samostatně uzemněný, nebo když je zemníč spojený, respektive je provedeno pospojování kovových součástí na úrovni země, neboli dneska ekvipotenciální pospojování. V tom druhém vzorci vypadnula hodnota zemního odporu, protože ona skutečně není důležitá. Pro ochranu před bleskem je daleko důležitější to uvedení na jeden potenciál. Na tom je ta ochrana postavená. Takže tenhle vzoreček tam byl, samozřejmě nic jiného nás nenapadlo, než na rodinný domek si provést zkušební přepočet podle staré normy, podle nové normy. Rozdíl byl vždy do 10 cm. Akorát, že to nikdo dřív nepoužíval. Tady vždycky mě napadne ta Cimrmanova myšlenka, kdykoliv jsem zaslechl jeho jméno, udělal jsem si čárku. Takže když chodím po střechách, beru si notýsek a kdykoliv podle staré normy vidím oddálený hromosvod, udělám si čárku. Ani jedno. Takže i kdyby ten komínek byl 5 metrů od hromosvodu, takovýhle komínek, tak se k němu táhnul drát a komínek se spojil zcela zbytečně. Naprosto zbytečně. Jednodušší je metr od toho postavit jímací tyč a tu na tom principu fungují v podstatě, to je ten oddálený hromosvod. Takže tady vidíte antenní stožár, jímací tyč, oddálení pomocí distančních stěr, ale ovšem pozor, testovaných. Ty distanční stěry jsou ze skololaminátu. Na co nesmím zapomenout, tak když už takhle oddálím jímač, tak tady nesmím nechat vedení. Protože tady už by to asi nesouhlasilo. Takže musím vybočit i takhleto vedení. Nevím, jak na střeši to vypadá, mně je to jedno. Ta anténa sama o sobě taky moc nevypadá, jo? Takže ten hromosvod je méně nápadný než antény, tak mi to nevadí. A to je velice jednoduchý princip. Zachovat ochranný úhel, vypočítat si dostatečnou vzdálenost a jímací tyč oddálit. Úplně stejně to platí pro komínky, ať jsou za jakýmkoliv účelem, samozřejmě, když jsou to komíny
na tuhý pevný paliva, jako je například uhlí, je v komínu zcela jistě vodivá vrstva. Ten uhlí, který se tam usazuje, je velice dobře vodivý pro blesk. Platí to ale pro kovové komíny, platí to například pro odtahy od digestoří nebo běžných prostě provozů baráku. Není nic horšího, než když nahoře spojím takový odtah s hromosvodem a dole ho neuzemním. Ten blesk, co do toho vlítne, tak jeho napětí má maminka na digestoři, takže na to se musí dávat velký pozor. Forma otáleného hromosvodu je prokazatelně 100% bezpečnější řešení, než to s tím hromosvodem spojovat. Jestliže nahoře něco z hromosvodu spojím, musím se nutně starat o to, jak to dole uzemnit. Ty formy těch různých držáků a podpěr tady vidíte, jsou to páskové podpěry, ty pásky nerezový se dodávají v nekonečným návinu 100 metrů, takže s tím obepásám relativně roury o velkém průměru. Ten utahovací mechanismus to velice dobře sevře, navíc je to nerezový pásek, který jen tak nepřetrhnete při tom utahování, respektive nikdy ho nepřetrhnete. Tady ty různý držáky a podpěry, to potom vidíte tady na tabulích, to je ten systém DEN, ISOCOMBI, protože prostě na ty střechy to musí držet. Takže všechny tyhle ty úchyty jsou distancované na jisté rychlosti větru, o kterých si dneska povíme, co by se mělo respektovat a co firma DEN velice respektuje, je potřeba vždy zvolit vhodný úchyt. Hřebenový vedení, takovýto doporučení tady vytvářet ty šikmý anténky, konec konců je to i v normě, ale je to doporučení, jo, ale oni totiž ty hrany těch baráků jsou po komínu a anténě dalším nejohroženějším místem, jo, takže trošku zvětšit ty ochranné prostory, podpěry klasika, podpěry. A tady vidíte systém, na který teda taky dneska nebude čas, ale zase anténní stožár a jeho ochrana úplně jiným způsobem, a to je za použití vodičů opět HVI s vysokonapěťovou izolací. Jsou-li dodrženy všechny ty podmínky instalace vlastně nějakým HVI vodičem, ten je připojený až nahoře u toho jímače, prochází tou sklonovinátovou částí, tam nesmí být žádný kop, žádný antény, všechno se musí odehrávat od toho hliníku dolů. Vodič projde mezi anténama, protože je ta instalace korektní, správně udělaná, bez rizika, že by ten blesk z toho kabelu vyskočil zase na ty antény. Samozřejmě indukce je velice velká, je potřeba věnovat pozornost vodičům přepětí, který budou někde pod střechou, ale to je jiná kapitola. No a dál budu to pokračovat do země, když mi to vyjde, nebo se můžu napojit tím vodičem na klasickou jímací soustavu, která je okolo, a pokračovat do země. Systém DEN ISOCOMBI, jímačů, výškových jímačů a tak dále, to si rozebereme podrobněji. Znovu upozorňuji, zejména z hlediska odolnosti vůči tomu nárazovému větru. To je důležitá věc. O tom si povíme, to je jenom tady na ukázku, takhle máme. No, tady ty vnitřní tabule je představení toho sortimentu, nepatrné části sortimentu firmy DEN, protože těch podpis jsou desítky a stovky, vždy v provedení v těch základních čtyřech, podle toho, jak se na to koukáme, pozink, hliník, měď a nerez. Z tohohle toho vždycky máte na výběr. Tak, velkou pozornost věnujte vždycky uzemňovací soustavě, jinak všechny ty svorky a materiály používané pochopitelně firma DEN by si nemohla dovolit používat nějaký, řeknu, laciný, nezkoušený věci, takže vždycky tam najdete kvalitu. Ta kvalita je zaplacená, nedá se nic dělat. Ale zase, když se jako díváme s tou dlouhodobou životností, není to zase tak velká částka. Takže všechny ten sortiment samozřejmě odpovídá všem požadavkům na dlouhodobou životnost. Tady je ten systém DEN ISO, právě ten systém oddálených hromosvodů za pomoci těch distančních nevoditých stěr. Tady systém HVI, vodičů s vysokou napěťovou izolací, ale tím se dneska vyhneme. Jediný, co jsme mezi to ještě zařadili, jsou ty vodiče CUI. To označení je vždycky odpovídá nějakým anglickým názvům, ale u nás HVI, CUI je jasně zavedený. To jsou ty vodiče jako ochrana proti dotykovému napětí,
která je v normě celkem přísně zmiňovaná. Takže doporučuji v místech, kde je očekávaný větší výskyt lidí, častější, tak tyhle služby používat. Chodit do školy, teoreticky hypermarketů a podobně. Tam je trvalý provoz, protože v Česku nejsou peníze, přesto jsou všichni na nákupech. V době, takže to je tohleto. A teď jenom mám představen trošku z té vnitřní ochrany, zejména z produkce svodičů přepěťových ochran firmy DEM. Když jsme to centrum stavěli, byly na pořadu dne fotovoltaické elektrárny, takže firma DEM tomu má vyvinutý svoje svodiče bez proudů, svodiče dětí, ale o těch si povíme víc, protože jsou takový specialisti. Co všechno, na co všechno je potřeba dávat pozor. Hrajeme-li si se stejnosměrným proudem v řádu několika stovek voltů, který vypíná západ slunce. Takže na to je potřeba dávat pozor. No a ta vnitřní ochrana před bleskem, levý panel, oni jsou stejně tyhle panely. Levý panel například rodinný domek, pravý panel například průmysl. Ta teorie, nebo takhle, ochrana před bleskem, jak jsem říkal, je založená na vyrovnání potenciálu. To znamená, domácí soustava s vysoušícím zachytí blesk, opakuju, ochránit objekt svým prostorem, zachytit, svést do země, rozptýlit. Tam ještě neslyšíme to vyrovnání potenciálu. Rozdíl potenciálu nás zlobí. Když se budeme držet jednoho napětí, dvěma rukama, ale nebudeme už spojeni s tím potenciálním cenám práce ale když při úderu blesku bude oddělená napájecí soustava od uzemňovací, respektive bude to spojení jednoho přes ochrany, kam utečou pracovní vodiče, který jsou uzemnění v trafačce 5 km daleko přes úzel transformátoru. Tam je úplně jiná zem, než na tom mém baráku. Takže já musím vyrovnat potenciál. A to přes svodiče bleskových proudů. Takže svodič bleskových proudů je povinný. Ale to se nemám dál zabývat. Sortiment svodičů bleskových proudů podle detailní, například hlavním rozvaděčem, samostatným rozvaděčem, pod hlavním rozvaděčem jde o to, aby vždycky byl co nejblíž uzemňovací soustavě. Jsou-li v baráku pružní rozvaděče, to už se ale bavíme o vnitřní koordinované ochraně. Svodiče přepětí, typ 1, typ 2, typ 3 až do zásuvky, typ 3 až chráněná zásuvka, zásuvkový adaptér. Ty zásuvkový adaptéry se ještě dělají koordinovaným provedem, třeba můžou chránit jednotlivé počítačové sítě, telefonní, koaxiální kabely od antén a tak dále. Nebo instalace třetích stupňů na nivlištu, když na to přijde. Tady vidíte jenom ukázku svodičů přepětí pro anténní svody, to v případě, že použijeme oddálený nebo izolovaný hromosvod, tak tu indukci, která tam nastane, odstraníme těma svodičema, nejsou to svodiče bleskových proudů. No a v tom průmyslu vidíte, že firma D má rozdělené svoje svodiče přepětí na červenou a žlutou řadu, takzvaná redline, yellow line, kde redline chrání silová napětí, silová napájení, yellow line, žlutá řada, chrání datový vedení, jakýkoliv. Na tom panelu jsme chtěli ukázat, že jestliže třeba tady je nějaký SPS nebo řídící automat, řídící počítač, nestačí chránit ho pouze ze strany napájení, ale všechny ty drátky, které do něj jdou, a mě jako toho, kdo se stará o ochranu před bleskem, je zcela jedno, co potom dělá. Takový protokol, jaký data, to je jedno. Já vím, že potom drátku může přiběhnout blesk, nebo opět. Takže tomu musím do cesty postavit odpovídající svodiče předětí. Ať jsou to svodiče bleskových proudů, případně, že jsou to vedení zvenku, nebo svodiče přepětí, když jsou to rozvoje uvnitř objektu. Takže každý drátek, každý ten drátek, který do toho zařízení jde. Honzo, nechceš si ten svůj Herbert rozebrat někde na chodbě? Jo.
Takže všechny ty drátky musím ochránit, na jeden zapomenu, odejdeme celý. Tak, to je systém, vnitřní systém ochrany před bleskem. Tamhle v rohu, možná se k tomu dostaneme, tam jsou jenom jakoby zkrácený, zmenšený ukázky těch jednotlivých komponent, aby byly dobře vidět. Například, já už vám to rovnou můžu ukázat, ta instalace nastala tady v Chomutově, u nádraží stojí jakýsi objekt, obdélníkového půdorysu, valvová střecha a jak převést svod přes okap. Tak, než by firma hledala okapovou svodku, tak tam dala klasickou. Takhle to tam vypadá. Klasická MV svodka, takhle zmáčknutý nový okap, no a nebo se tam dá použít takováhle svodka, která ten okap nezdeformuje. Úspora 60 korun v celkový sumě vedla k tomu, že to tam je prostě zničený. Ale to je detail. Tak jo, že je potřeba ty materiály dimenzovat i na to použití, na které jsou určený, prostě je potřeba to vymyslet. Takže to by bylo k tomu našemu hromospodářskému centru. Jo, že jsem vám chtěl ukázat tady, co firma D má za velikou pěknou specialitu, to jsou nalepovací podpěry. Smí se nalepovat výhradně na čistý kov, možná s nějakým, když jakoby učíme dotaz do Německa, taky na ty barvený kovy, nelze to třeba lepit na kámen nebo na chlazený kámen a tak dále, pouze na čistý kovy. Tohle je destička, kterou přilepíte a v ní je podpěra. Ta podpěra je tady vytržená, protože někdo zkoušel, to nedrží, to budu a to budu. Takže tohleto, když nalepíte, tak máte 5 vteřin na to, abyste to sundali. Když se vám to nepodaří zrovna rovně a to už tu podpěru zničíte, můžete ji zahodit. Za hodinu po vytvrdnutí už to nesundá nikdo. Takže to je výborná věc, když jsou třeba ocelové konstrukce a vy po nich potřebujete tahat vedení například prostě proplovací, buď to tu konstrukci samozřejmě spojíte, ale pro různou překlenutí a podobně. Na pozinkované konstrukce tohle je to ideální věc pro celý vedení. Nebo na plochý střechy, které nemají ale povrchovou vrstvu barvy. Taky nalepovací podpěry. Takže to by bylo představení našeho centra a představení tak trochu toho základního sortimentu firmy D, ale my bychom se teď na něj měli podívat podrobněji. Tak poprosím Honzu, aby se na chvíli ujal slova a čím začneme. Přinesli z velký. Jdu na to.